Vnitřní rukáv, manžetu na rukávu. Vyndat termity. Ukázat větrání pod paží. Máte aspoň na Levá horní kapsa. A vy jste dostala poštovné? Ukázat hlavní kapsy. Rozepnout zip na bundě. Ukázat spodní lem a utahování. Ukázat snoupas, pružnost. Rozepnout a zapnout snoupas. Vyndat sluneční brýle. Levá náprstní kapsa s telefonem. Ukázat sluchátka, dírka, očko. Zapnout bundu. Otočit cech zády. Nasadit kapucu a ukázat její odepínání. Dokončit otočku. Sundat kapucu.